Výška ve fotbale. Vytáhlí fotbalisti to nikdy neměli jednoduché. Jejich pohyb občas působí těžkopádně, jejich chyby a selhání bijí do očí více než u ostatních hráčů a k tomu musí počítat i s přísnějším metrem ze strany rozhodčích. To nejsou prázdné řeči, ale vědecky podložené závěry. Univerzita Erasma Rotterdamského před 7 lety zpětně analyzovala stovky tisíc faulů, k nímž došlo v Lize mistrů, německé Bundeslize a na světovém šampionátu. Ukázalo se, že vyšší hráči jsou za nerozhodné fauly trestáni častěji. A to kolikrát i v případě, kdy se žádného přestupku nedopustili. Tyto verdikty podle vědců pramení z přirozené podvědomé představy o tom, že vyšší jedinci jsou silnější a agresivnější. Na druhou stranu u trenérů jsou velmi oblíbeni. Na fyzickou sílu a efektivitu urostlých hráčů spoléhal při jarních bojích o titul i slavistický kouč Jaroslav Šilhavý. Když se vám nedaří kombinace teďko odzadu, nejsme úplně jako v pohodě, tak tohle to je nejjednodušší přechod nahoru. Aktuálně nejvyššího fotbalistu světa najdeme mezi třemi tyčemi. Belgičan Christophe van Hout měří 208 cm, o 630 méně než fotbalová branka, kterou střeží pro druholigové Westerlo. Není divu, že na týmových soustředěních má van Hout jako jediný dvojpostel celou pro sebe. Najdou se ale také opačné extrémy. U míče bude Joazinho, fotbalista, který měří jen 163 cm. To vypadalo, že je menší než praporek. Nicméně ideální výška ve fotbale neexistuje. Hamburg vyrukoval do této sezóny s nejmenším hráčem v bundesligové historii. Japonec Tatsuya Ito má jen 163 cm. Tento nedostatek ale zastiňuje skvělou mršností a rychlostí, tedy vlastnostmi, které jsou obecně považovány za hlavní devízy menších hráčů. Stačí si vzpomenout na 1,65 m vysokého Diega Maradonu. Barcelona zase dobila nejvýznamnější trofeje s talentovanými prcky Xavim, Messim a Iniestou. Přičemž nejvyšším z tohoto tria je posledně jmenovaný Andrés, 1,71 m. A pokud se ptáte na aktuálně nejmenšího profesionála, tady ho máte. Elton José Xavier Gomez, záložník saudsko-arabského Al-Qadisiya. K těmto 154 cm vzlíží nejeden malý Brazilec. A ten nejmenší je opravdu už asi menší než praporek. To si myslím, že je taková ta hranice asi, pod kterou by se jít nemělo, ne, ve fotbale. Co, Davide? Tak když neplatí golf hokej, když jde hokejka na dřevno, chceš vstoupit se k praporku. Ten, sorry, je mi líto. Je mi to líto. Ale ten souboj s lámem, ty zomálem normálně zamáčkal do trávníku. Tě tam otravoval. My se na to ještě jednou podíváme. Jak pro tebe nepříjemný jsou tyhle souboje s o půl metru menšími fotbalisty? Tak jsou hodně nepříjemný, protože vlastně to každý kontakt s tím hráčem takovýmhle, tak to je váš faul. Jako, když... No to nic nebylo tohle. Nebylo, no. On byl víc agresivnější než já. To by byla taková bezmoc. No. Nemá šanci, ale... To vypadá jako, že si táta ze syna přizabil. To vypadá, že tam vůbec nepatří na to říct. No. Ne, tak ty jsi byl těžko bránitelný vzhledem k té tvé konstituci. Kdo byl třeba pro tebe nepříjemný z obránců, proti komu se ti špatně hrálo? Taky Filipovi, že jo? Kromě Láma teda. Tak těch bylo víc. Třeba Marcel Desailly, třeba bývalý francouzský vynikající obránce, ten byl hodně důrazný, tvrdý. Tak němu hrál čistě, nebo si museli většinou ti tví protihráči pomáhat fauly, že to jinak než... No, pak byli některý, hlavně v Bundeslize, Lucio, třeba Brazilec, ten byl hodně zákeřný, který hodně používal lokty sváně do obliče, tak ten byl takový hodně nepříjemný. Dobrý souboje dával Honza s Holanděnama často, tak hrál se Stamem. To, jako, to byly jako... Další dvojník. No, dvojní, to nevěděl, kdo je útočí do obránce. Ty si nic neodpustili, to byly dobrý souboje. Tím se mi pletou do dneška, no, to hodně se mě říkají. Ale zase pro hráče si myslím, že fantastický tam mít takovýhleho spoluhráče a nacházet ho těmi centry, ne? To je mnohem jednodušší. Ne, tam bylo dobrý, že právě nejenom Honza uměl na ty centry, ale že uměl i těmi nohama. Protože některý ty vysoký hráči mají problém s pohybem a vůbec s tou technikou a to naštěstí Honza neměl, protože
A proto dal tolik gólů, si myslím. Tak ale pamatuju si na začátek kariéry ve Spartě, neměl si to jednoduchý a i spousta odborníků se ti skoro, bych řekl, posmívala, že působíš neobratně na tom hřišti. Bral jsi to hodně? Byl jsi to hodně rozmrzelý? Nebo vnímal jsi to, že tě takhle o tobě tak, mluví? Tak bylo to tím, že vlastně já jsem ní nehrál za žádný v mládí, za žádný výběry, ani jsem neměl pravidelný trénink, že vlastně já jsem do toho vlítnul až vlastně skoro až v dospělým věku. A první zápas v nároďáku až téměř 26, to je neuvěřitelné. No, takže já jsem se to všechno musel učit, co jsem se učil na té Spartě. A tak když jsem hrál za ten rezervní tým, tak tam se mi líbilo, pak jsem to měl těžký v tom prvním týmu. Ale jak jsem říkal, mě to potom posílilo. Samozřejmě jsem chtěl odejít ze Sparty, že tam už jsem vlastně další budoucnost neviděl, takže já děkuju Pánu Bohu, že jsem měl možnost jít do Belgie, kde jsem začal úplně znova. Tam to byl základ týmí potom další kariéry. Aha. Davide, přiznej se, tak líbil se ti Honza jako fotbalista v začátku kariéry ve Spartě? Já jsem se sobě sám taky nelíbil. Tak byl nevybrušený. Tak teď už mám volný pohled. Ale to prostě já měl vždycky, protože sám nejsem... Sám jsem spíš jako ty praporkáři, nebo podpraporkáři, tak prostě ty vyšší fotbalisti v lize, měl jsem problém se na to koukat nějak tak jako s takovou nepichlavou jiskrou, jako to komentuju, jako, no prostě jsou to než, proč máš Dino jako tuhle tu přezdívku, že jo? To je prostě ten hoch běží jako sloní mládě, jak jsme čítávali v Rychlých šípech, jo? Takže jsem na ně byl vždycky takový jako přísnej z toho svého hlediska toho nízkovzrůstového chlapíka. Teď chceš rád ještě nahraju, že nízkovzrůstového není to kouzelný slovíčko, za který budeme, protože to tady nikdo neřekl. Věče, je to velká pravděpodobnost. A já bych to asi prohrál. Prostě jste vymyslel. Ale Sparta zase, co já pamatuju, tak hrávala na tyhle, když já jsem začal chodit na Spartu jako do hlediště, tak tam prostě byl Dion, Marek Trval, Váťa Lokven, tyhle ty, že měli vždycky čáru a šikulku, no, takže v tom asi bude skrytá i odpověď. Ale je pravda, že i tyhle ty řeči tě motivovaly v tom, že jsi na sobě víc makal potom následně v kariéře? Nebyl to ten důvod, protože jsem dostal šanci, kterou jsem ani nečekal, tak jsem prostě ji chtěl udržet, aby se někam dostal. Marku, ty když jsi byl v národním týmu, tak měl jsi tendenci vyhledávat Honzu Kollera a jeho 202 cm? Tak já si myslím, že to byl žádný problém, že jo, tam, jo, ale ne, tam byl vlastně Vrátil Okvenc a trenér Brickner nebo tata, že jo, tak ten to měl takhle postavený, my jsme se vždycky večer u krbu potom o tom bavili, jsme to rozebírali, co a já dělám si samozřejmě srandu, ale samozřejmě někdo to má takhle postavený a když si tam máte takovýhle vysoce dispoziční jakože hráče, jako je Dino, nebo Vrátil Okvenc, když tam byl a kolem něho takový běhavý kluk, jako byl Barry, jo, nebo a tvořivý, jako je Rosa, tak to máte potom strašně usnadnění, že vlastně můžete překonat tu vlastně tu soupeřovou obranu daleko rychleji než nějakou kombinací a my jsme vlastně si pamatuju, že jsme nacvičovali vždycky, že jeden ze stoperů měl vlastně míč a nad druhým dotekem a to byl vlastně pokyn pro všechny hráče, že přiletí na Dino nějaký dlouhý balón, sklepávka a už rozbíhají křídla a takhle to prostě fungovalo. V tom byla strašná síla a když tam potom vlastně přiletěl centr do 16, tak Dino si ten balón prostě našel, že jo, takže já si myslím, že měl něco do sebe a že to fungovalo. Já teď, mně připadá, že Vláďa o té taktice vůbec nevěděl. Já jsem si to říkal s tatou doma a no, vlastně, ostatním jste to neřekli. Ne, tak on měl rozbíhat právě ty křídla, že jo? No, ale... My jsme měli těch variant několik, ale ta nejjednodušší, nebo ta, když jsme věděli, že jsme pod tlakem, nebo když nás dobře někdo napadal, tak jsme věděli, co máme dělat a bylo to prostě najít Honzu, takže. A my jsme to potom se snažili sbírat a v tím, že jsme byli šikovní, že tam byl Poborák, že jo, Média, Rosa, takže v té záloze Mára, takže jsme věděli, co už s tím potom dál a když to Honza nepokryl, tak to prodloužil na Barryho, který v té době ještě běhal, že jo, pořád, naplno. Takže opravdu my jsme ten tým měli docela kompletní, že jsme těch variant mohli hrát několik a proto si myslím, že jsme dali dobrý fotbal. Co Čahouni v týmu Real Top Praha, kromě Dýna samozřejmě? Taky to prodlužuju, veď? Kdo tam je ještě Čahoun? Jako na hřišti nebo po zápase? Kdo je tam dlouhý bydlo?
Já nevím, teď si nikoho nespomínám. Vy jste taková Neapol, vy jste Neapol. No, my tam jenom tyhle ty krátkodobě hostující, jo. Vojta Dík je docela velký, no. Já mám 180, to není žádná bomba. Ty máš kolik, 176? To je, 160, to je úplně jedno. Neviděli jsi, že jsi taková fifina, že ti to vadí. A Honzo, co ty postele? Musel jsi mít speciální postele třeba při zápasech nebo při soustředěných? Tak jak tam bylo v tom ten Belgičan, že měl tu dvojí postel pro sebe, tak to jsem měl taky, no. Taky jo, sám samozřejmě někde, no, samozřejmě někde to byl problém, třeba v Bělorusku, tak tam jsem si prostě vzal madraci a dal jsem si ji na zem, nebo jsem spal na zemi, no, že, tak, ale jinak s většinou se to, že se řešilo, že jsem měl vlastně nějakou speciální větší postel. No, já jsem taky jsem v Rusku spal na zemi, pár. Ale není to kvůli vzrůstu. A co boty padesátky? To taky se do botníku asi nevešlo, ne? To... Proč jsi nespal v nich? Já bych tam třeba přespal úplně v pohodě. Nebo jak vůbec se to řešilo s kopačkami? Tak hlavně no, v těch začátcích to bylo hodně, hodně složitý. Nebyly takové možnosti, takže já jsem hrál vlastně... Ve 42. Já jsem hrál ještě tenkrát v těch gumotextilkách, vlastně ještě za Spartu jsem hrál v gumotextilkách. Tak pro tomu to odskakovalo. No. Pak teda jsem dostal první adidasky někde sehnali někde a pak teda jsem už měl smlouvu s Nikem, kde vlastně už mi dělali kopačky na míru. A... Jakou jsi měl barvu? Gumotextilku? Jak barvu? Uprostřed? Žlutou. To byla nejčastější. No. Tam my jsme měli dobrý... bílá. No. Jsme měli občas červená. Promiň, jsme měli dobrý fory v nároďáku jistky. A potom už měli ty kožený kopačky, že jo? Ale to fakt to byly hodně, jako, jo. To byly kopačky. Tak vždycky jsme měli v nároďáku Kustoda Jardu Jona. Tak vždycky říkali, kluci, ty kopačky nevyhazujte, to se už je nová kožená bunda pro Jardu. Protože Jarda byl z růstu, takže vždycky, když vyhazoval dvoje, troje kopačky, tak kluci, ty tu kůži, šup a Jarda byl mi novou bundu, takže to jsme tam měli takové vtípky vždycky, když tam byl ještě. No, já si pamatuju takový jeden, že před zápasem, když vlastně ty nový přišly ty nové kopačky, tak vlastně člověk nebo fotbalista je dává do teplé vody, aby se mu roztáhli, že jo? No a Dino jednou tam napouštěl v umývadle a přišel Méďa a říká, ty vole, kdo tady napuští ten bazén, jo, takže to byly dýlový kopačky, takže je tak, pravda, ty jsi říkal, že jsi byl na pokoji sám, ale ty jsi býval s Rosou na pokoji, ne? V Dortmundu jsem byl s Rosou, no. A jestli on, jak je taky menší, jestli ty jsi vůbec věděl, že tam nejsi sám v tom pokoji, jsi myslel, že tam jsi sám, on tam byl ještě Rosa, vedle tebe. Jo, věděl jsem o něm, věděl.